Dnes se v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Deset. Patnáct. Dvacet šest. Osm. Třicet pět. Šest. A číslo 16. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 1. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Čtyři, dva, osm, pět a devět. Všem výhercům gratulujeme.